pole s ječmenem a s chrpama. Úplně jako to dává takový neuvěřitelný barevný dojmy. Nějaký náhorní pošně na tu údolí Berounky. FC. Fabia Camper. A tamhle je to údolí Berounky, ale zoom to asi nemá. Tak si to jo má trochu, hele. Tak tamhle se to udržím. Kouká z lesa špička. Hradní věže. Hradu Křivoklát. A tady je Borec. Čau Borče, jak se těšíš na pádlování? Budeme pádlovat. Tady už hučí nějaká peří další. Bobe, jak to jde? Jsme na Berounce tady. Dneska je 12.6.2021 a Bob tady má pádlo. Historické pádlo Dana Hiltzla, hasiče významného ústeckého horolezce. Tam jedou další vodáci. Bobe, jak se zdravějí vodáci? Jak pozdravíš vodáka? Ahoj! Výborně, výborně. Tak a takhle probíhá výchova. Ukaž mi, jak umíš pádlovat. Mám mě to ukáž, jak umíš pádlovat. No ještě trochu zaber, teď nejedem nikam. Já nepádluju, ty pádluj. Háček je motorem lodi, já kormidluju akorát. Tak tohle to je zlobivý mimino, který nechce mít boty. A bobou asi kozí nohy. A tady vlastně jsme dojeli do to zbečna, to je nějaký kempik. Tamhle knajpa, moje pivo, to je dobrá zpráva. A tamhle kam půjdeme na vlak. Vstup do vodáckého světa si myslím, že jsme nějak zvládli. A teďka se jdeme občerstvit. Co ty na to prde, jdeš? Mikolog JK mě upozornil, že cestou spatřil jednu takovou pěknou houbičku. Bobe, co to je za houbu? Houbička. To je sírovec. Sírovec. Je úplně jako... To je luxusní, hele. To je krásně měkoučky.